Tak Jiříčku, dneska nešťastná prohra pro nás. Nechci hodnotit, jestli šťastná nebo nešťastná, každopádně nešťastná, protože my jsme dneska ty body potřebovali. Prohráli jsme s týmem, který s náma přímo soupeří o sestup, pokud bude sestupal víc týmu. Takže porážka 2-3 z tohle pohledu je pro nás velký průser. Souhlasíš? Tak určitě souhlasím. Jako v kabině panuje velký zklamání, protože to byl důležitý zápas. Snažili jsme se k tomu přistoupit dobře, vytvořili jsme si převahu. Pak jsme dostali první nešťastný gól, který musím vzít na sebe. A neproměnili jsme šance a inkasovali jsme. V deseti už to bylo těžký, ale ještě jsme na konci mohli vyrovnat. Každopádně bylo to zápas o 6 bodů, ale takových už jsme hráli několik. A je to asi první zápas o 6 bodů, co nám tuhle sezónu nevyšel. Většinou jsme je zvládali. Takže určitě je to škoda, všechny nás to mrzí a jako se musíme všem v klubu a fanouškům omluvit, ale dali jsme do toho všechno a dneska to nevyšlo. Myslím, že jsme měli i trochu smůly. Asi fanoušci samozřejmě se budou ptát, jako řada z nich chce, jako já jsme to měli, to asi přes celý hřiště, tam při tom prvním gólu to bylo jako nějaký odskočení, přeskočení, co se tam vlastně událo z tvýho pohledu? Tak jako předně samozřejmě jako týmu jsem se omluvil a jako byla to moje chyba, ten balón špatně skočil, chytnul rotaci a pak ještě jednou špatně skočil a prostě rutinní zákrok se změnil v něco, co prostě už se za celou kariéru nestalo a už nikdy nestane. Je to takový paradox, prostě dneska jsem se třikrát proletěl do šibenice a měl jsem výborný pocit, myslím, ze tří výborných zákroků. A na druhou stranu prostě člověk dostane gól z takového rutinního zákroku, který prostě udělal za kariéru 5000 a nikdy prostě tohle to neřešil, takže, ale prostě stane se. Při druhým důležitým momentu, což byla ta penalta, při kterém teda byl vyloučený Honza Mikeš, tam ještě se snažil rozhodit soupeře, nebo tam s tím diskutoval, měl to špatně postavený při penaltě, chtěl si ho dostat trošku do stresu. A tak já myslím, že to primárně, já jsem to viděl ze 3 metrů, mně přišlo, že prostě Honza Mikeš zaskluzoval, projel, podle mě ho netrefil, naopak Šenky kopnul jeho do hlavy, tak jsem to aspoň viděl já. Dle mého názoru prostě ta penalta nebyla, takže ten trest byl z mého pohledu strašně přísný a podle mě nespravedlivý, ale jako netroufám si to hodnotit rozhodčí pánem na hřišti, jenom říkám, jak jsem to viděl já. Při té penaltě kopal to zkušený hráč, víme, že tady prostě vím to já i ví to všichni, že prostě ten střed v tom vápně je horší, takže neměl to na puntíku, puntík byl v dolíku, ale prostě Macháček je zkušený, kopnul to dobře, byl gol. Ve druhý půli jsme na konci ještě ve finále mohli vyrovnat, tam 3-2 poslední vteřiny a obrovská šance, věřil jsi tomu, že to aspoň splichtíme? No tak, vzhledem k tomu, že už jsme to takhle udělali dvakrát letos, a tak jsem mohl mít na to asistenci, ta hlava šla ode mě k Tržákovi, takže jsem věřil, jako, že to uklidí a že se budeme honit až na ruzínské runway, ale tak nevyšlo to, jako nikdo mu to nevyčítá. Těch šancí tam byla řada předtím, myslím, že jsme hlavně měli jít v první půli do vedení 1-0, 2-0, zápas by se vyvíjel jinak. Podle mě škoda, že jsme v podstatě netrefili branku, myslím si, že soupeř vzadu nehrál až zase tak, že bychom si nevytvořili žádný šance, ale bohužel, když netrefíme branku, tak nemůžeme dát gól. Toho brankáře jsme nedonutili k nějakému závažnějšímu zákroku. Jak hodně jsme se dostali pod tlak, poslední otázka, tímto zápasem? Tak já myslím, že my jsme pod tlakem v podstatě od toho 5. kola, protože ten začátek nám nevyšel a vyhráli jsme poprvé v 6. kole a od té doby to honíme, takže myslím, že ten tlak je celou sezonu, jako všichni si to uvědomujeme, na druhou stranu je to fotbal. Nehrajeme první ligu, ale samozřejmě každý chce vyhrát. Asi samozřejmě do konce je 7 zápasů, budeme se snažit vytěžit co nejvíc bodů a uvidíme, na kolik to bude stačit. Takže Martine, zápas dneska 2-3, kdo jiný by měl asi to zhodnotit než kapitán, tahle ta prohra asi nás bolí. Soupeř v tabulce, hodně na tom stejně jako my, takže 2-3 je asi hodně trpký.
No, trpký to je určitě, no, tak hodnotit kapitán, dobře, souhlasím s tím, nikdo jiný nechce jít, protože asi není úplně moc co hodnotit. My jsme si zhodnotili jakoby osobně v kabině to, že jsme prostě nedali šance, které jsme měli, a bohužel ty góly dostáváme. Dobře, bylo řečený určitě, že jsme tentokrát chytli začátek prvního poločasu, co se nám doteďka nedařilo, ale zase na druhou stranu jsme bohužel nechytli začátek druhého poločasu, kdy jsme dostali dva góly a ještě k tomu jsme měli vyloučeného hráče po penaltovém zákroku. Takže tím bych to asi takhle zhodnotil a nic víc se k tomu říct nedá určitě. Tam bylo druhý půl ještě přece určitá teda snaha a ten gol na 3-2 ještě nás vrátil do hry, už asi bylo hodně pozdě. No, tak určitě snaha tam byla, což se nedá upřít našemu jakoby týmu, ale ty góly opravdu přišli hodně pozdě. Kdyby přišli trošku dřív, tak by se s ním dalo ještě mnohem víc dělat. Na druhou stranu, kdyby jsme třeba ten třetí gól nedostali, nebo i respektive ten druhý gól, tak by se s ním dalo taky dát dělat něco mnohem jednodušejc. Je nám k úctí, že teda bojujeme dokonce. Měli jsme tam i v poslední minutě velkou šanci, kdy jakoby dost podobná situace, jako tady byla s motorletem, kdy jim to tam padlo, nám prostě ne, ale prohráli jsme, takže ani tohle to se nedá hodnotit nějak velice výrazně dobře. Co to znamená pro další kola, Martine? Co to znamená pro další kola? Podle mě to jakoby neznamená nic výrazného, protože v té situaci jsme pořád už v podstatě od začátku té jarní sezóny, jakoby té půlky, a musíme prostě vyhrát. Řekli jsme si, že jsme prohráli venku, že budeme vyhrávat doma. Prohráli jsme doma, tak zase říkat, že budeme vyhrávat venku, to nejde, prostě musíme vyhrávat teďka pořád a navázat aspoň na to vytváření těch šancí a na tu bojovnost a přidat k tomu ještě ty góly. A věřím, že ještě máme šanci a síly na to zvrátit v naš prospěch a udržet přebor pražský. Takže třetí, kdo bude hodnotit dnešní zápas, je Tomáš Pešír. Tomáši, porážka, jsme to tady probírali s klukama, porážka 2-3 v naší situaci doma s Třeboradicema je špatná. Souhlasíš? Souhlasím jednoznačně a mrzí mě o to víc, že si myslím, že první poločas, co se týče fotbalu a šancí, jsme měli jasně navrch. Možná to byl jeden z nejlepších poločasů podle mě, co já jsem tady. No, ale prohráli jsme ho, takže nám je to víceméně, jak se říká, předplatný, takže prohráli jsme a jedeme dál, no. Ty jako ofenzivní hráč, proč, jako dneska všichni zmiňovali, neproměňování šancí, nás stálo dnešní zápas, co chybělo v těch šancích našim hráčům, aby prostě z toho byly góly a ne pouze hlava v dlaních? Tak třeba Čihimu tam scházela, nevím, jestli to bylo 10 cm a nevím, trošku víc klidu v té koncovce, protože i Tržák nakonec vlastně mohl dát gól. Skončilo by to 3-3, což v dnešní situaci by asi byla výhra pro nás, ale nevím, trošku zbytečně paniky. Myslím si, že času je spoustu na to zakončení, speciálně dneska, a řešíme to moc chaoticky. Byly tam důležitý momenty, který tenhle ten zápas posunuli na stranu Třeboradic, a to samozřejmě první gól, který byl v podstatě vlastní, a druhý gól a přitom vyloučení Honzy Mikeše. Jak jsi viděl tyhle ty momenty? Tak já bych řekl pravdu, tak tu situaci Jirky jsem neviděl, protože to jsem se otočil, až pak to tam honil po čtyřech a nedohonil. A druhý gol, to začalo u mě, prostě tam jsme měli out na půlce soupeře. Já jsem ztratil balon, ještě jsem to mohl přerušit, nechtěl jsem udělat faul, to by byla jasná žlutá, ale měl jsem faulovat. Pak už to jelo dál, no, penalta, červenka, gol a 2-0. No. Dneska ti chyběl tvůj parťák, který přijel s tebou v zimě, Tomáš Poláček, zranění, jak to s ním vypadá? Tak já myslím, že příští zápas už bude. Samozřejmě nechyběl jenom mě, chyběl nám všem, ale myslím si, že kluci, co tam byli, tak ho nahradili, protože minimálně první poločas, říkám, tam jsme si zasloužili vyhrát a nejenom jednogolovým rozdílem. Porážka 2-3 je nepříjemná, co to znamená pro nás, pro další kola? Ty jsi už taky určitě zažil řadu sezon, kdy se to do posledního kola mlelo a tvůj tým byl ve hře o padáka? Tak o padáka jsem hrál skoro celý život, ale většinou to dopadlo, takže jsem se zachránil. Znamená to, že jedeme ven, musíme vyhrát venku, to je první věc. Druhá věc je, že samozřejmě máme ty manšafty ze spodku, máme u sebe, bezpodmínečně musíme vyhrát. Akorát mi přijde divný, že ty nad náma furt nějak podezřele vyhrávají. Dobře, takže budeme doufat, že nebudou podezřele vyhrávat a že něco přivezeme zvenku a doma vyhrajeme. Takže to držíme palce, aby se to povedlo. Dobrý, díky, mějte se.